Kde začít? Asi tím, jak jsme to, proč jsme to vlastně vůbec celý udělali a jak jsem se k tomu dostal já, možná jenom tak jako okrajově. Kromě toho, že mě příroda obdařila, bohužel, asi pro mě, pro mou kariéru, nějakou formou nějakého komplexu ochranářského, snažit se změnit věci k lepšímu, tak jsem osobně zažil, jaký to je, když vás média vláčej, mezinárodní média teďka myslím, když se vás mezinárodní média na popud nějaký aktivistický skupiny snaží jako zničit, jako ale absolutně. Stalo se mi to asi před 5 lety, když jsme vydávali naši hru a opravdu o mě psal El País, Der Standard, Süddeutsche Zeitung, mluvili o nás CNN, a všechno to bylo v duchu, že já jsem prostě Hitler a prostě jsme nejhorší prostě firma na světě a nikdo by si neměl kupovat naši hru. Všechno to začalo tím, že jeden aktivista nás obvinil z toho, že ve hře z 15. století nemáme černochy. Já jsem řekl, že my jsme se to snažili ve zkušenosti ještě jako přejít takovým jako, že budeme teda dělat, že ha, no jo, tak radši to nebudem komentovat, ale když po půl roce se ukázalo, že opravdu to nabírá úplně obřích rozměrů, tak já místo toho, abych si začal sypat popel na hlavu, jsem se začal jako aktivně bránit a od té doby mám prostě pověst úplně neuvěřitelného, odporného člověka. Myslím si, že moje kariéra mezinárodní absolutně skončila. Ale aspoň pro ten jeden projekt jsme to tak nějak ustáli a prodalo se ho jako miliony kusů, takže naštěstí jako veřejnost byla víceméně na naší straně, ale vlastně jsem to zažil z první ruky, jaký to je, když o vás někdo začne vymýšlet jako absurdní fabulace prostě na základě svého nějakého politického přesvědčení. Takže na základě toho mě to začalo teda zajímat asi víc, než by mě to zajímalo normálně, i když ne, že by mě to předtím nezajímalo a ne, že by mě to nerozčilovalo, akorát jsem netušil, že mě se to tak rychle a tak hodně dotkne. A začal jsem se tomu jako relativně věnovat a začal jsem domýšlet jako možný jako varianty toho, co se stane, když to takhle půjde dál. A začali jsme s Marianem i s Vlastimilem, jsme jako se o tom často bavili, publikovali jsme o tom nějaký články a ve skutečnosti jsme začali varovat před tím, co se jako děje, především na těch sociálních sítích, protože prostě jsme měli pocit, že když to tak půjde dál, tak opravdu nás čeká jako v zásadě nová normalizace, pokud ne totalita. Jo? Jakože možná to zní až přehnaně, ale já si myslím, že je to tak. A vlastně se v posledním půl roce ukázalo, že to je všechno pravda. Že všechny ty věci, které jsme si mysleli, že by se mohly stát, se nejenom, že staly, ale staly se ještě v horší podobě, než jsme jako mysleli. A to ještě vlastně si myslíme, že se spousta těch věcí vlastně ani otevřeně ještě neprovalilo. Jo? Že třeba ukázalo se, že teda ty sociální sítě jsou schopné vlastně mazat nejvyšší politiky, z čehož nakonec dostali strach i evropský politici a začali proti tomu protestovat. V zásadě s křížkem po funuse. Ukázalo se, že nejde vybudovat konkurenční síť úspěšně, protože prostě ty nadnárodní korporace v nějaký kartelové dohodě se ji snaží úspěšně zničit a jako opravdu úspěšně ji minimálně na několik měsíců odstavili z provozu. Jakoukoliv konkurenci, která by chtěla tlačit nějaký názory, který oni se snaží potlačovat. Ukázalo se, že prostě o některých tématech se nemůže veřejně mluvit a to jako nemyslím teďka ani politický témata, ale třeba COVID, kde prostě člověk pořád ještě dneska, ale když ta epidemie začínala, tak jako vlastně jakýkoliv text o COVIDu, který byl v rozporu s tím, co říkal buď to zkorumpovaný WHO nebo doktor Fauci v Americe, tak se okamžitě mazalo, takže vlastně se dalo sdílet jenom prostě názory jedné strany a tahle ta kauza velmi dobře ukázala, jak to je, jak to je jako nebezpečný, protože se v zápětí během týdnů začalo ukazovat, že ty názory byly vlastně nepravdivý nebo prostě, že se pletly ty které je razily a že vlastně se ta situace několikrát totálně změnila, takže se jako říkalo, že roušky ne, potom roušky ano, pak zase roušky možná, dneska se v Americe říká, že dvě roušky prostě a u nás vlastně se to říkalo taky. Jako vlastně to, že se znemožnila diskuze o tady té věci, tak vlastně podle mě se i zhoršila možnost jako tu věc jako zkoumat anebo snažit se přijít na nějaké optimální řešení. A ještě podle mě úplně zdaleka nejhorší je, že ty věci, co vlastně ani nevidíme, to znamená ty jednak sociální sítě, jednak Google celkově ve všech svých službách má naprostou kontrolu nad tím, co my jako vidíme. A to my vlastně nevíme, co vlastně cenzurujou, protože prostě to nevidíme, to, co nevidíme. A ta věc je úplně skrytá, neprůhledná, netransparentní.
Takže ve skutečnosti, když někdo o něm je rozhodnuto, že jeho názory by se neměly nějak moc veřejně ventilovat, tak prostě dostane nějaký shadowban, se tomu říká, nebo prostě nějaký algoritmus vyhodnotí, že jeho příspěvky se budou zobrazovat méně často a podobně. A prostě to už jako opravdu je naprosto alarmující, protože se může stát, že prostě nějaký hlas v politice, a teď je úplně jedno jaký, jako absolutně zmizí. A nikdo vlastně ani neví, ani ten člověk vlastně osobně neví, proč ho nikdo neposlouchá. On si prostě vysílá a nemá žádnou odezvu. A on neví, jestli to je tím, že to nikoho nezajímá, anebo tím, že ho prostě někdo jako vlastně mu stlumil mikrofon. Takže a to podle nás nejenom, že má potenciál, to prostě ovlivňuje výsledky voleb. To je prostě podle mě jednoznačné. Myslím, že i v těch amerických volbách ten výsledek tím byl značně ovlivněný. Asi jste všichni zaregistrovali třeba, jak Twitter New York Postu zrušil účet na nějakých prostě několik týdnů, protože prostě si dovolili napsat nějakou aféru syna Joea Bidena. A prostě nejdřív se prostě jelo první týden, že to je prostě fake news a že to je ruská propaganda. Pak se teda ukázalo, že je to sice všechno pravda, ale vlastně stejně to ovlivňuje volby, tak to nebudeme zveřejňovat. A teď je prostě syn Joea Bidena, pokud se nebyl to vyšetřovaný FBI za nějaký prostě daňový úniky a podezřelý machinace s Čínou. A to všechno ten New York Post vlastně tvrdil už na podzim před volbama a vlastně ty korporáty to potlačili a jednoznačně tím podle mě ovlivnili výsledek voleb. A já teda osobně si myslím, že by jako bylo lepší, kdyby takovýhle věci prostě se mohly, jako proč by se to nemělo jako vlastně mít možnost jako ventilovat, jo? Prostě kdo je ten arbitr, který rozhodne, že o Joe'ovi Bidenovi se nesmí říkat špatné věci a nemůže se psát o jeho skandálech, jo? To prostě, a jsme v situaci, kdy prostě už se o tom opravdu nemůže rozhodovat. A myslím si, že to hrozí i tady obrovským způsobem. Teď to došlo ještě v Americe tak daleko, že třeba minulý týden, nebo tenhle týden zrušili YouTube monetizaci a možnost nahrávat videa Stevenu Crowderovi, což je vlastně největší takový jako vlastně trochu parodický, ale konzervativní kanál na YouTube. Jako opravdu, že má milion, nejvíc z těch konzervativních kanálů má nejvíc followerů. A zrušili mu účet, nebo jako zablokovali mu účet kvůli tomu, že přinesli důkazy o tom, že ve volbách probíhaly podvody. A takže YouTube má teďka absolutně zakázaný jakýkoliv zpochybňování amerických voleb. To znamená, že když někdo poukáže na objektivně pravdivý informace o tom, že zjistil nějaký volební podvod, tak mu YouTube zruší účet. Což se přesně stalo tomu Crowderovi, který prostě si našli prostě seznam, já nevím, desítek, možná dokonce stovek voličů, který bydlejí na neexistujících adresách a jezdili na ty adresy, a aby nemohli být obviněni z toho, že to je prostě nějaká spekulace, fabulace, prostě nesmysl, fake news, tak vždycky na tom místě, na té adrese se vyfotili s výtiskem dnešních novin, aby jako teda dokázali, že jako prostě opravdu to je divný, že opravdu jako hodně lidí hlasovalo z neexistujících adres a za to jim zrušili účet. Takže už dneska ani se prostě nemůže jako diskutovat nebo prostě nějak upozorňovat na nějaký nepravosti prostě ve volebním systému, protože prostě korporáty řekli, jo, jako, což mně přijde jako extrémně nebezpečný. Takže my jsme, abych to teda už zkrátil, tak my jsme prostě teda se tomu začali věnovat tak nějak jako ve svým volným čase a nakonec nám to začalo předůstat značně přes hlavu, že já absolutně jsem nestíhal, vlastně měl taky, tak jsme si jako řekli, že bude lepší tomu dát nějakou víc profesionální formu. To znamená, že někdo se tomu bude věnovat jako na intenzivnějc a za peníze, aby a že prostě teda úměrně tomu ještě zvýšíme ty aktivity, tím, že budeme mít na to lidi, kteří na to budou dedikovaný, a vlastně jsme založili pro tu společnost. A teďka naším momentálním jako cílem je samozřejmě teda upozornit na ty věci, jelikož se prostě řeší nějaká legislativa, jak u nás, tak v Evropské unii, tak jakože se pokusíme trochu jakoby pomoct tomu nasměrovat to správným směrem. A druhá, která, že to nějak jako se budeme snažit medializovat ty věci a že třeba se pokusíme i zmapovat, co se vlastně děje. To znamená, že máme sběr případů, kde už máme, já nevím, přes 100 prostě nějakých věcí pozbíraných, které se lidem staly.
Snažíme se jako s právníkama spolupracovat na tom, jako co ty zákony, které se připravují, jak ten teda Digital Services Act v Evropské unii, tak u nás ten navrhovaný Václavem Klausem juniorem původně, teďka spíš Patrikem Nacherem, zákon, který má celou řadu jako asi chyb nebo jako nedostatků, ale vlastně s tím se dá něco udělat a tak se snažíme jako prostě teda nějakým způsobem pomoct tomu, aby to dostalo nějakou stravitelnou formu a třeba se to i prosadilo. A upozorňovat teda na to nebezpečí a nějakým způsobem medializovat, eventuálně třeba aspoň morálně nebo prostě mediálně pomoct lidem, kterým se prostě nějaký podobné nepravosti dějou. Máme několik bodů v tom, o kterých by mohl asi promluvit Vlasta potom, co bychom chtěli dokázat, tak z kraje. Přičemž dlouhodobě samozřejmě ty věci jsou poměrně, jako můžou nabrat značně jako širšího rozsahu. Já třeba bych docela rád rozjel nějaký fact checkerů jednoho dne, kdy prostě mně přijde, že ty organizace, které tady se tím zabývají, tak jsou velmi jednostranný. Teď třeba, jako, když se nazvu manipulátory.cz třeba, tak tam jako teďka je, jak se jmenuje, nějaký otevřený komunista prostě z Pirátů, zcela přiznaně člověk, který říká šňupe komunismus a že prostě Marx byl skvělý, tak v manipulátorech pracuje jako ověřovač faktů, tak jako to mně asi nepřijde úplně v pořádku a takových lidí je tam povícero, tak si myslím, že podobné věci by stálo za to potom jako teda, aby prošli sítem ještě z druhé strany, jako jestli teda ověřovači ověřují správně, což se tady neděje a dost často se jim teda přiznává značně větší jako váha, než by podle mě měli mít. Ale to je něco, co by jistě zabralo spoustu času práce a musel bys to dělat velmi, velmi jako zodpovědně, aby se to nezdiskreditovalo podobně jako na té druhé straně. Takže to je spíš jako hudba budoucnosti zatím. A to je za mě asi teda všechno. Takže vlastně Mile nebo někdo dál, kdo to. Nebo jestli má někdo nějaké dotazy teda. Já bych ty dotazy možná, Dane, nechala No, až OK. budou mluvit i Vlasta, i Marian. Ať pak už můžeme vést fakt jako klasické debatu. Tak možná teď teda poprosím Vlastu. Tak dobrý den všem. Já zkontroluji, jestli se slyšíme. Mikrofon funguje dobře. Tak já navážu na Daniela s nějakou osobní motivací, protože řada lidí se nás ptá, a vy jste jako byli strašně moc mazaní na tom Facebooku, že teda do toho takhle šlapete, nebo co je tím hlavním důvodem. Jo, to si myslím, že není zrovna náš případ, byť tady Danta zmiňoval nějaký konkrétní lapálie, který s tím měl, ale to by spíš, myslím si, mimo sociální sítě, jdoucí z té herní komunity. A já třeba za svých, myslím si, mnoho let celkem intenzivního provozu na sociálních sítích zase nemůžu stěžovat, že bych byl v nějaké nadměrečné míře blokován. Myslím, že mě smazali historicky snad dva posty. Jeden, když jsem psal neutrální zprávu o tom, jak v dánském parlamentu dostal Tomi Robinson cenu za svobodu projevu, tak to mi smazali. A pak to byla nějaká fotka z takového toho hezkého brněnského divadelního představení, kde Ježíš znásilňuje tu muslimku, což tady financoval náš brněnský magistrát, tak ta fotka se taky zdála Facebooku příliš silná na to, aby ji tam nechal. Jo? Jinak jsem teda žádné potíže neměl. Ale jak říká Dan, my jsme celkem už dlouhou dobu i s Marianem sledovali to dění, které stále zrychlovalo a zrychlovalo. A pořád jsme čekali, vlastně, že se tomu začnou věnovat třeba nějaká média a začne se to postupně monitorovat a to téma vyzdvihovat do té veřejné debaty, aby si toho politici všimli. A to se nějak moc nedělo, tak jsme si teda řekli loni, že s tím něco uděláme. Spustili jsme v září tu petici a letos jsme koncem ledna založili společnost. Asi by tady mělo zaznít to, že jedním z našich cílů opravdu je, aby se tento problém omezování svobody projevu na sociálních sítích stalo jedním z hlavních témat letošních voleb. Jo, a chceme
ty věci prostě monitorovat, chceme je pravidelně publikovat a nechat samozřejmě na stranách, na všech politických stranách, ať se projeví, ať tomu zaujmou svoje postoje, ať zazní jejich návrhy a podle toho, ať se veřejnost rozhodne, které dá svůj hlas. Já tady teď teda přejdu k nějakým konkrétnějším věcem pro vás, které třeba by vás mohly zajímat a které nejsou zatím nějak příliš rozepsány na tom našem webu. A vy se pak na to můžete samozřejmě zeptat pak v té druhé části, kde bude už volná diskuze. Nechceme být na to naši snahu sami. To asi by bylo taky dobré dneska říct, proto jsme vytvořili poradní sbor, tomu říkáme, a zveme tam osobnosti, kterých si vážíme, se kterými chceme konzultovat naše plány. A já dneska ohlásím teda první čtyři jména, která tam máme. Je to podnikatel Stanislav Bernard, je to profesor a emeritní děkan Ivo Budil, je to advokátka Jana Zvěrtek-Hamplová a Martina Kociánová, kterou asi znáte z několika mediálních projektů. Představit dneska také chceme našeho prvního firmního partnera, kterému děkujeme za podporu, a tím je pivovar Bernard. Zase si myslím, že asi všichni víme, že to není nic nového, že už se několik let dá pozorovat na billboardech a v reklamách, že firma Bernard se věnuje tématu politické korektnosti, upozorňuje na něj a my se docela těšíme, že teďka spojíme síly a bude nás na to upozorňování více. Kdo nás sledujete na sociálních sítích nebo na webu máte náš newsletter, tak asi víte, že nejsme zahleděni jenom do Česka, že se snažíme monitorovat to dění okolo cenzury sociálních sítí a těch legislativních opatření taky v zahraničí. A že jsme byli první, kteří u nás psali o návrhu polského zákona, který si myslím, že by mohl být docela silnou inspirací pro naše poslance. Byli jsme jedni z prvních, kteří psali o Komisi pro digitální svobody, která vznikla před rokem na maďarském ministerstvu spravedlnosti. A to si myslím, že je zajímavé, že ta komise vlastně má v Maďarsku takovou koordinační roli. Jo, na straně státu má koordinační roli a je vlastně tím partnerem pro jednání s těmi globálními platformami, takže si může dovolit psát oficiálně dopis se žádostí na Facebook, nějaké informace od nich žádat a vlastně komunikovat opravdu s nějakým mandátem. To je bohužel problém České republiky, že tady žádný výbor, žádná komise nebo ani odpovědná osoba nemá tento mandát, nemá tu pravomoc a nemůže vlastně zastát, začít vést ta jednání s globálními platformami, které často vlastně sídlí i v zahraničí. Kromě Google nemá Facebook ani Twitter tady žádné zastoupení. Já jsem měl včera docela zajímavý teda online setkání s ředitelem britské organizace The Free Speech Union, která asi bude pro nás velkou inspirací, i když její záběr je dost teda širší než ten náš, co si můžeme s našimi skromnými prostředky i kapacitami dovolit. Oni se věnují nejen cenzuře na sociálních sítích, ale řekl bych obecně asi cancel culture, čili té kultuře mazání, já radši používám kultura umlčování. A věnují se obraně lidí, kteří jsou postihováni za své nekorektní, byť plně legální výroky, třeba vyhazovy z práce. Abyste si udělali představu o rozsahu tohoto problému v Británii a o tom, co může třeba časem přijít i sem, nedej bože, tak řeknu jedno číslo, které jsem opravdu včera s hrůzou si vyslechl. Jenom v Anglii a Walesu za posledních 6 let je evidováno 120 tisíc takzvaných non-crime hate incidents, tedy česky něco jako verbálních incidentů z nenávisti, které ovšem neporušují žádný britský zákon. Ale kvůli nim jsou lidé policejně vyšetřováni, a tyto incidenty zůstávají v jejich záznamech, takže když třeba firma vás chce zaměstnat,
tak si může vyjet z vašeho rejstříku tento incident a podle toho se třeba rozhodnout, že vás nepřijme. A Free Speech Union se právě snaží soudem vlastně tuto praxi zastavit. Ta praxe prý nemá žádnou oporu v britských zákonech, byla čistě prosazená nátlakovými organizacemi, takže chtějí tento trend zvrátit a trošku to z té orwellovské nebo huxleyovské dimenze dostat zpátky do nějakého normálního světa, na který jsme byli na západě zvyklí. Poslední dvě poznámky, co tady mám, jsou tyto. Pokud znáte naši petici, tak víte, že jsme se obrátili s našimi třemi požadavky na všechny parlamentní strany, na vládu, na prezidenta. A od toho podzimu postupně se snažíme jednat se zástupci všech těch parlamentních stran o tom, abychom pochopili jejich postoje, abychom je mohli zveřejnit a abychom mohli případně se společně domluvit na nějakém postupu. Zase koho to zajímá, tak podrobný přehled těch komentářů, těch reakcí politických stran a jejich postojů máte na našem webu. My jsme ještě před pár dny publikovali takové shrnutí, které vám umožňuje neubejít tu nutnost si číst ty podrobné komentáře a jenom získat nějaký obrázek o srovnání těch postojů v nějakém rychlejším čase. Takže to tam najdete naší adrese sosp.cz. A musím teda říct, že to není úplně příjemné čtení. A my jsme si řekli, že pokud nám loni do Vánoc stačilo, že ta strana je ochotná o tom se bavit, komunikovat, nějaký poslanec či dva to podepsali, tu naši petici a formálně třeba vyjádřili podporu té naší věci. Takže po tom půl roce nám to už nestačí. Po tom půl roce si myslíme, že je nejvyšší čas, aby ty strany opravdu přišli s nějakým konkrétním návrhem, konkrétním postupem, jak legislativně dosáhnout alespoň zastavení těch utahujících se šroubů. A budeme se teda dále bavit už opravdu jenom s těmi lidmi, s těmi zástupci, s tím vedením stran, které mají upřímnou snahu s tím něco dělat a posunout tu věc dopředu. Jo, čas formálních řečí skončil. A myslím, že nejvyšší čas se dívat na to, co konkrétně proto ty strany dělají. A zase s vaší pomocí byli bychom moc rádi, kdyby o tom šlo informovat veřejnost, aby si mohla porovnat teda, kde se co děje a jaké jsou ty rozdílné postoje těch stran. A úplně poslední kratičká poznámka. Zatím vlastně jediné legislativní opatření proti cenzuře na sociálních sítích je novela trestního zákoníku, která leží ve sněmovně už, myslím si, rok. Dan to tady zmiňoval. Čeká to, myslím, v prvním čtení. A doporučuji vaší pozornosti naši reakci na vládní stanovisko, které k tomu té novele Stěvana zaujala. Tak je to stará věc, je to asi rok stará věc. Oni tam mají 9 námitek. To stanovisko je negativní. A my jsme se teďka podívali na 7 z těch 9 námitek a napsali jsme k ním velice stručný komentář. Myslíme si, že to je celkem solidní materiál pro jakoukoliv diskuzi, která ještě třeba nastane vůbec k formám těch legislativních opatření a k tomu, jak dneska vládní úředníci přistupují vůbec k tématu internetu a nějakého legálního uchopení toho dění na internetu. Docela mě to vyděsilo, jaká erudice dneska panuje v tomto prostředí a jak by mohl být internet regulován nebo deregulován. Takže to si myslím, že za mě stačí. Chceme ještě něco říct o Digital Services Act, ale nechám to případně na vaše dotazy, abych už nezdržoval a dávám slovo teda dál Marianovi. Dobré dopoledne, nebo už skoro poledne středoevropského letního času. Slyšíte mě, jo? Výborně. Tak, já jsem si teda na rozdíl od ostatních zvolil pozadí, protože moje kancelář je poněkud neinspirativní a nechci se tím volbou tohoto pozadí stotožňovat teda s Janem Husem, chraň pámbu, ale je to taková připomínka toho, že na jedné straně se ukázalo být i hrubou silou nemožné potlačit myšlenku, která byla, jejich čas víceméně dozrál,
Ale na druhou stranu se o to ti lidé přesto tehdy pokusili a stálo to nevyslovené množství utrpení životů, zničených měst, válečných tažení, morů, všeho, co si umíte představit v souvislosti s pozdně středověkou válkou. A nejsem si jistý, zda jsme od té doby moudřejší. Moji předřečníci jsou muži činu, takže mluvili o konkrétnostech. Já jsem si připravil spíš takový abstraktnější pohled jako muž klávesnice. A jedna z těch věcí, kterou my dneska řešíme, je to, že existuje určitý sebeklam, že státní orgán, vláda nebo ministerstvo nebo policie a tak dále na jedné straně a velká soukromá společnost, že jsou úplně dvě jiné věci. Ono to tak reálně není. Papírově jo, ale zkušenost ukazuje, že tyhle dva sektory prorůstají oficiálně, neoficiálně, osobními vazbami. Jako příklad já vždycky rád uvádím bývalého místopředsedu britské vlády Nicka Clegga za liberální demokraty, který tam pěkně 5 let seděl, tuším 5, v tom Westminsteru a pak za pár let přešel do Facebooku a tam je viceprezidentem a lobbystou. No, proč si ho vzali? Asi proto, že má ty kontakty v té britské politické sféře. Co dokážou udělat neoficiálně tím, že si dva kamarádi zavolají a jeden řekne, že druhému poslouží? Třeba by to britské zákony nedovolovaly ve skutečnosti, ale kdo jim to dokáže? No? To je tenhle druh rizika, teda já osobně bych považoval za nezanedbatelný. A někdy si můžeme domnívat, že to bude, dejme tomu, sloužit jako záměrům toho, kdo je momentálně u moci, že jako s námi, ale dlouhodobě se tyhle věci vždycky obracejí proti lidem. A obecně historická zkušenost, že svobodě všeho druhu se moc nedaří, pokud se začne velká moc koncentrovat v jedných rukou a ty následky bývají nápadně podobné, ať už šlo o nějakou šlechtu a krále, nebo církevní struktury, nebo vládu jedné politické strany, třeba sekulární, nebo nějaké velkoprůmyslové barony, kterých 5 jako vlastnilo půlku státu. A v současné době ta další generace jsou očividně ti digitální baroni, kteří ovládají těch několik největších společností. Ono to autoritářství může vypadat benevolentně, ale mezi benevolentním autoritářstvím a prostým autoritářstvím rozdíl jednoho slova a velmi malý rozdíl v praxi. Ty nástroje bývají ty samé, jenom je otázka míry, jako ochoty je uplatnit a už i ty staré vojenské přísloví jako říkají, že jedna věc je záměr, druhá je schopnost a na ten záměr jako nemůžete úplně spoléhat, ten se může změnit během týdnu, čili ideální je, aby ten protivník neměl schopnost vás zničit. Pokud je někdo svobodomyslný, ať je levice, pravice, liberál, pokrokář, konzervativec, reakcionář, to je jedno, ale jestli svobodomyslný reakcionář, ale obecně, ať už patří ten svobodomyslný člověk kamkoliv na té politické ose, tak ta současná moc těch digitálních médií už by měla připoutávat jeho kritickou pozornost. Protože ta velká média, kde se koncentruje velká debata, tak mají zároveň tendenci přitahovat pokusy o zavádění nějakého teda jednoho správného názoru, potlačování těch nesprávných a tak dále. Snadno se začne u zjevných pitomostí a může se pokračovat k věcem, které vadí panu ministrovi, dejme tomu. Když já nejsem teda žádný plynný latiník, ale přísloví, které zní v originále quis custodi et ipsos custodes, znamená, kdo ohlídá hlídače. A ono se vyskytlo poprvé v psaném textu, nebo máme ho poprvé doložené z 2. století našeho letopočtu. To je 1900 let. Za tu dobu se změnilo skoro všechno. Tomu Juvenálovi, který to napsal, byste asi nevysvětlili, jak funguje síť TCP/IP, a jak chodí maily, ale ta povaha, řekněme, lidské moci a toho, jakým způsobem ona nemá ráda, nerada slyší věci, které slyšet nechce, ta se nezměnila. A ten princip, že hlídači můžou být ti, kdo se stanou největšími, tak říkajíc, ne zloději, ale řekněme, těmi, kdo nejvíc porušují to, co mají hlídat, to je něco, co se od těch starých Římanů nezměnilo. Bude neustále se tenhle ten problém vynořovat, dokud budou lidé takový, jak si jsou. A on se samozřejmě vyskytuje i na tom internetu. Ty pozice, ve kterých můžete rozhodovat o tom, co udělají ostatní, tak vždycky lákají určitý typ lidí, buď s nějakými postranními zájmy, nebo třeba jenom lidi, kteří jsou posedlí tou mocí,
že můžou někoho tedy vypnout, přidusit a podobně. To je něco, co vyžaduje kritickou pozornost, si myslím, v každé době. A v současné době je podle mého názoru ta situace taková, aby už ta kritická pozornost tomu byla věnována neustále. Samozřejmě, jako musíme si být vědomi, bráníme svobodu projevu, ona je to i svoboda projevu šířit blbosti. Lidstvo není sbírka univerzálně moudrých jedinců, kteří trousí samé pravdy. Určitě jako lidé, jelikož jsou lidé nedokonalí, jejich textové projevy, verbální projevy budou nedokonalé, stačí navštívit jakoukoliv diskuzi na nějakém horším serveru, aby člověk si se chytal za hlavu, jaké má spoluobčany. Ale to je prostě realita. Jo? To je něco, co bychom si neměli jako zakrývat, že to tak není. A druhá věc je, že i v tom balastu se nacházejí nějaká zrnka zlata. Jedna z věcí, proč vůbec demokracie ještě existuje? Demokracie je chaotická z principu. Je tam rozdělení moci, nerozhodnost, často se zablokují nějaké situace na dlouhou dobu, protože úřad A společnost B se do sebe zaklesnou a ani jeden odmítá ustoupit. Ale ty totalitní a ty autoritářské státy vypadají jako ten naleštěný rychlovlak, který teda sviští jedním směrem. Všimněte si, jak Čína ráda prodává své rychlovlaky jako symbol. Jo? Není to zanedbatelné, oni vědí, co dělají. Jo, jako my víme, co děláme a jedeme tam 360 km v hodině. Ale to, co je, proč jsme nezanikli v konkurenci těchto rychlovlaků s naleštěnými tedy raketami a podobně, je to, že my dokážeme změnit třeba i pozdě a bolestivě špatné rozhodnutí. Nějaká garnitura rozhodne, že postaví nějaký projekt nebo že začne s něčím, takových příkladů je to desítky, ale ono se za čas ukáže, že to třeba dobré rozhodnutí nebylo. A díky tomu, že máme nějakou svobodu projevu a často ti první, kdo na to upozorní, jsou právě ti nejhrubší neotesanci, nejsou to žádní voňaví elegánové, kteří začnou první s kritikou, tak je možné třeba ten kurz změnit. Kdežto v těch státech, které přijali ten autoritářský model od zhora dolů, tak hrozí vždycky riziko, kterému já říkám riziko velkého skoku vpřed, protože to bylo to, co se stalo za toho má. Celá společnost upřet o své úsilí jedním směrem bez pochybností, no bez hlasitě vyjádřených pochybností rozsviští ten rychlovlak jedním směrem a ono se může ukázat, že na konci těch kolejí je propast. Ale pokud žádný cestující nesměl vykřiknout, že tu propast před tím kokpitem toho strojvedoucího vidí, tak se ten vlak do té propasti zřítí 100%. A toto je osud, kterého bych teda upřímně naši část civilizace jako rád uchránil nebo pomohl k tomu, aby nepostihl. A tenhle osud zabránit tomuhle osudu znamená umožnit co největší svobodu projevu ostatním, protože málo kdy vyrůstá ten relevantní disent jako z úplně čistého a krásného prostředí. Často jsou to lidi, kteří jsou třeba i osobně nesnesitelní, kverulanti takového toho typu, že byste za sousedy mít nechtěli, ale přesto jednou za čas sehrajou stejnou roli jako imunitní systém v organismu. Zareagují včas na něco, co by ten organismus jinak zabilo. To je ze mé strany zatím vše. Tak já děkuji všem pánům za úvodní slovo. Ono teda bylo trošičku delší, než jsme počítali, ale aspoň vidíte, jak jsme toho plní a jak jsme opravdu tou svobodou projevu posedlí. A já o to spíš budu teď kratší v té mé otázce, která se týká sběru případů cenzury. Respektive já vlastně každý den se probírám takovými těmi stížnostmi na cenzuru, které sbíráme na stránce Stop cenzuře, která vlastně už funguje nějakou dobu na základě petice Stop cenzuře, kterou tady pánové zakládali už před půl rokem. A petice má už k dnešku asi 27 tisíc podpisů, z toho teda asi 4 tisíce ještě nepotvrzené tím posledním klikem daného e-mailu, ale i tak si myslím, že na to, že to jelo téměř bez reklamy, akorát s nějakým danovým doprovodným videem, tak tam je opravdu velká ta podpisovost. A co se týče sběru stížností na cenzuru, tak tam aktuálně jsme asi na 129 případech. A já bych vám k tomu jenom v krátkosti něco řekla. Já, když se tím vlastně každý den probírám, tak jsem sama překvapená, kdo všechno, nebo koho všechno ta jakoby cenzura potkala, protože
Ty případy se samozřejmě velice často opakují, ale velice často jsou úplně různorodé a hlavně, což mě osobně překvapilo, znemožňují těm lidem podnikat a znemožňují jim třeba i prodávat určité věci nebo dělat se na Facebooku nebo jiných sociálních sítích konkrétní reklamu. To tady Ondra Tesárek a ne Bratříček by mohl povídat, protože ten s tím má osobní zkušenost, ale taky měl u sebe v pořadu spoustu lidí, které to potkalo taky, kteří nám třeba také psali. Já bych třeba zmínila ještě jeden případ, který někde zmínit nebyl. Jedná se o malíře, který se jmenuje pan Hildebrand, a ten nám vlastně napsal, že cenzura na Facebooku ho provází už přes rok, kdy je mu znemožněno udělat téměř na cokoliv reklamu a vydat téměř jakýkoliv obrázek, protože kreslí akty. Nejsou to vůbec prosté akty, jsou to prostě klasické obrázky, malované, navíc žádné fotky, které ale Facebook označuje za nahotu. A ať má Facebook v pravidlech, že nahotu nevítá, tak tam má ve výjimkách právě umění. Ale pan Hildebrand se už přes rok neúspěšně odvolává a už přes rok mu nebylo odpovězeno od podpory. No a to jsou právě ty věci, které bychom měli nějakým způsobem i třeba na národní úrovni řešit, protože když není ke komu odvolání, no tak pak se cítím právě cenzurována. Můžeme se samozřejmě bavit o tom, jestli to cenzura je nebo není, ale i v tomto konkrétním případě vidíme, že Facebook nejedná dle pravidel, které vlastně my jsme jim na začátku odsouhlasili. A stejně tak se to týká samozřejmě sociálních sítí jako Twitter, jako Instagram, jako YouTube, ale když už se budu bavit o těch konkrétních případech, které jsme se sbírali my, tak musím říct, že opravdu Facebook převládá asi řekněme v 80%. Potom o ty další dvě místa se pere právě Instagram a YouTube, který velice často takzvaně demonetizuje, což znamená, že třeba zakáže onen kanál tomu dotyčnému, ale nejenom, že mu zakáže vydávat dál videa, ale dokonce se mu zakáže pohybovat se na YouTube jako divákovi a dokonce mu nevyplatí peníze, které vlastně lidi na něj za jeho konkrétní aktivity přispěli. Samozřejmě to je dost často za nějaký konkrétní politický názor, který zrovna se prostě nehodí do mainstreamu. Já bych tímto už ty naše monology ukončila, protože si myslím, že právě hlavně kvůli debatě a kvůli diskuzi jsme tady tu dnešní online konferenci dělali. A já se vrátím k otázce, která je v chatu od Aleše, za což děkujeme, a tím vlastně předám slovo Vlastovi, no a pak už se můžete klidně ptát, hlásit nebo psát otázky do chatu a můžeme si o tom povídat. A ta otázka zní, ty aktuální aktivity Evropské unie ohledně Digital Services Act, dá se to nějak okomentovat, je to krok správným směrem nebo špatným směrem podle vás? Já bych tady asi předala slovo Vlastovi. Tak to bylo téma asi tak na hodinku, ale já teda se pokusím stručně zareagovat. My jsme zrovna ve fázi, kdy sestavujeme tým právníků, který bude s náma dlouhodobě spolupracovat, jak na řešení těch českých záležitostí tady v našem právním řádu, tak mimo jiné také na stanovisku k tomu DSA, tomu Digital Services Actu. My jsme původně chtěli už někdy v lednu vlastně si ho důkladně prostudovat a ten nějaké stanovisko, protože on vyšel ven, myslím, v prosinci, nějak okolo Vánoc, ale to je docela náročný materiál, který má asi 80 stran, takže to není úplně snadný k tomu zaujmout fakt něco jako nějaký komplexní postoj. Já k tomu jenom řeknu tolik, že ten trend, kterým se ubírala americká administrativa ještě za Trumpovy vlády, tak ten trend byl úplně jiný, jo, než DSA, než postoj prostě Evropské komise. Jo, tam byla snaha prostě opravdu dát těm uživatelům svobodu v tom si zapnout či vypnout ten filtr, ten algoritmus, kterým prostě Facebook vám filtruje ten váš newsfeed. A pokud to prostě nechcete filtrovat, tak by tam, tak jejich snaha prostě byla mít tu možnost to tam nemít. A vlastně vrátit ten stav k tomu, jak to bylo dřív. Evropská unie jde docela opačným směrem a chce to teda hodně zregulovat, čímž nechci říct, že každý ten dílčí paragraf jako je špatný krok, určitě ne, ale jsou tam některé věci, které jsou docela hrozivé a které bychom rozhodně chtěli oponovat.
Já tady jenom ocituju nějaké 2-3 kousíčky, abyste si o tom udělali samý obrázek. Tam se třeba píše o výběru skupiny důvěryhodných nahlašovatelů, kteří budou detekovat xenofobní a jiné obsahy. Jo, tak zaprvé teda nálepka xenofobie dneska je tak rozšířená, že se s ní potkávám i já, který přes 10 let vlastně podporuje vysoce kvalifikovanou migraci do České republiky a už jsem si od těch různých úderek jako také vyslechl, že jsem prý údajně xenofobní, ale i kdyby to třeba někdy byla charakteristika adekvátní, tak xenofobie, pokud se nepletu, není nic nelegálního. Takže, že by někdo nahlašoval takový obsah a ten by pak byl odstraňován, to mi nepřijde úplně dobré. My jsme se pídili po stanovisku, který k tomu DSA mají frakce v Evropském parlamentu. Zatím teda, co víme, tak většinou nemají tu pozici, jenom jsme získali pozici EPP, či té frakce, kde jsou lidovci evropští. A tam jsou taky zajímavé některé pasáže. Já tam třeba upozorním na termín harmful content, což vlastně je to samé, o čem jsem mluvil před chvilečkou. Obsah, který je legální, ale který je označován jako zraňující a uvažuje se o tom, že takový obsah prostě bude odstraňován, nahlašován a ten jeho autor bude nějak postihován. To je něco prostě zase spíš z orwellovských knih, než něco, co patří do současného právního řádu. A poslední můj citát tady pro vaši představu, než to přišlo anglicky. When the context is harmful to our democracy and if it is not yet covered by other legislation, tak se pak budou chystat nějaká na to opatření. Jo, to prostě ukazuje směr, jakým ten DSA asi půjde a myslím, že to si to rozhodně zaslouží pozornost na jaksi nejvyšších příčkách politické hierarchie a proto chceme našim politikům nachystat k tomu na talíři, pokud možno srozumitelný text, který by je měl navést na ta největší rizika v tomto zákoně. Aleši, odpověděli jsme vám. Abych jen dodal, no, jako, děkuju za nás, děkuju. Abych jen třeba dodal, že vlastně jsme teďka svědky, já přesně nevím tu kauzu, nerad bych teda zase jako tady úplně mystifikoval, ale ta pirátská poslankyně, která teďka u soudu pláče, že jí někdo za to, že o ní někdo něco napsal, že se jí pak lidi smáli a že chce 500 000 za to a že je to šikana. Mně se stalo něco podobného, počkejte, dítě. Chce tam Netflix. Tak prostě mně se stalo to, že jsem si dovolil nějaký pirátský zastupitelce, která kandiduje do poslanecké sněmovny letos teda, napsat nějakou jízlivou poznámku na její jako starostlivé komentáře o tom, že by stát měl budovat sociální byty a jízlivě jsem ji nazval soudružkou. Načež to bylo nazváno kyberšikanou a mě byl zablokovaný na Facebooku účet, protože mě pravděpodobně značný množství lidí po nějakém nájezdu jako hromadně nahlásilo. A to je jako taková jako v zásadě humorná příhoda, jako asi bych to jako přešel bez nějakého většího jako dělání rozruchu. Problém je, že já jsem jako účet, který má dosah prostě už desítky tisíc lidí a ten Facebook funguje tak, že když čím víckrát se vám tohle stane, tím horší jsou ty postihy, až vám nakonec zruší účet. A třeba takže jako já, který se teda vyjadřuje k politickým věcem a který si prostě 10 let tady buduje nějakou jako komunitu, aby mohl jako šířit nějaký názory, tak když na mě tenhle ten nájezd za rok párkrát udělají, tak já o ten účet přijdu. Přijdu o 40 tisíc lidí třeba, který tam 10 let prostě se ke mně jako hlásej. A
A přijdu za to vlastně naprosto neoprávně, protože já jsem tím příspěvkem naprosto nic neporušil. To prostě nebylo, absolutně jsem neporušil žádný pravidlo, tečka prostě. Byl to jízlivý sarkastický komentář, který nikoho prostě neurážel, nic v něm nebylo nepravdivýho, prostě byl to prostě jenom sarkastická poznámka, naprosto ještě navíc neškodná, jako teda nutno říct. A za to na 3 dny jsem dostal jako zablokovaný účet, následně jsem to dostal po druhý, jakože mě hnedka nahlásili další komentář, kde jsem psal o tom, že mě zablokovali. A takže prostě teďka už mě zablokují příště na 14 dní, pak mě zablokují na měsíc, pak mě zruší účet. A nebylo absolutně žádné odvolání. Facebook prostě v loňském, nebo myslím, že loni to už bylo, že udělali komisi, která byla teda složená z dost jako levicově orientovaných lidí, která měla vyhodnotit, jestli teda mažou nebo nemažou oprávněně. Ta samotná komise, kterou samotný Facebook si zřídil, řekla, že 4 z 5 jako cenzur nebo vlastně těchto těch jakoby smazání nebo trestů, který ten Facebook udělil, byly neoprávněný z toho, co oni řešili. A oni zase nějak random řešili, měli prostě desítky, tisíc, no, tisíce prostě jako nějakých hlášení, z toho si něco vybrali a to potom prověřovali a dospěli k názoru, že 4 z 5 těch věcí byly prostě neoprávněný. Takže tohle do toho přesně spadá. Já jsem v tu chvíli měl ještě možnost se odvolat k komisi, když mi to udělali poprvé. Samozřejmě přišlo jako, že nazdar, nevybrali jsme vás, máte smůlu, ale děkujeme vám za to. A tentokrát, když se mi to stalo po druhý, tak tam nebylo nic. Tam prostě bylo, zablokovali jsme vám účet, tečka. Nebylo tam žádný, nesouhlasím, nebylo tam nic, prostě tam bylo, zablokovali jsme vám účet, tečka. A to je jedna z těch věcí, proti kterým jako vlastně se snažíme jako prosadit, když už nic jiného, aby ten Facebook měl nějakou zodpovědnost a nějakým způsobem se tohleto jako člověk mohl jako nějakým jako legálně odvolat, protože já s tím Facebookem mám smlouvu, vydělávám mu peníze, podle nějakých mých takových odhadů Facebook u nás, myslím, vydělá tuším 3 miliardy ročně, jo, oni mají nějakých $5 na uživatele za rok a v Čechách mají prostě asi 5 milionů uživatelů nebo něco takového, takže tady můžou vydělat 3 miliardy ročně a pokud se nepletu, tak platí daně asi 15 milionů korun z toho tady. A takže jako častý tvrzení ještě proti tomu je, co chcete dělat a proč by Facebook tady měl nějakou Českou republiku dát vážně. Facebook bere ty firmy v cizině, když si na něj došlápnou vážně. To i v malých státech, obvykle totalitních, protože ty západní demokracie spíš nutějí, aby cenzuroval a teda ty totality dost často taky a Facebook většinou teda cenzuruje. Teďka to udělali v Turecku, udělali to ve Vietnamu, stačilo prostě zadupat a začali cenzurovat. A my jsme proto, aby se zadupalo, aby necenzuroval. A myslím si, že třeba jako finančně jsme pro Facebook mnohem zajímavější trh než Vietnam, nebo možná i to Turecko, tam je to otázka. Opravdu, pokud jenom aplikujeme na to jednoduchou rovnici, že pokud mají jejich jako roční výsledek je, že mají průměrně na uživatele na celém světě $5, myslím, že Česká republika bude spadat spíš do těch zemí, kde mají víc. A když se vezmeme počet uživatelů, který tady mají, který je určitě přes 5 milionů lidí, tak prostě tady mají několik miliard prostě ročně příjmy, než kvůli zisk. A rozhodně asi by se jim nelíbilo, kdyby o to přišli kvůli tomu, že tady budou muset přestat mazat neškodný příspěvky. Jo, tady ta teorie, že Česká republika s tím nemůže nic dělat, mně přijde úplně jako nesmyslná. Je mnoho příkladů, kdy prostě Facebook se musel podřídit lokální legislativě a normálně se jí podřídil. A myslím si, že není absolutně nic jako nepřijatelného, aby tady prostě byla nějaká legislativa, kdy korporát nadnárodní, který má s uživatelem nějakou smlouvu, tu smlouvu musí dodržovat a ten uživatel se může dovolat svých práv. To je jeden jako ze základních kamenů, který my bychom chtěli jako prosadit, abych teda ještě takhle řekl jako velmi důležitou věc, nutno podotknout. Já se ještě vrátím zase k chatu, tam byla otázka od Karla Šebesty dané na tebe, jestli to byla kauza Gibbon, to s tou pirátskou. Jo, to byla kauza Gibbon, ona něco, to bylo prostě jako banální komentář, prostě ona psala, že prostě stát by měl dělat sociální byty pro bezdomovce, já jsem jí napsal, kolik bezdomovců jste ubytovala u sebe doma, když jako máte o ně takovou péči a nazval jsem ji soudružkou, protože to je jako jízlivý výraz, který používám lidem, který považuji za extrémně levicový. No. A rozhodně to nebyla kyberšikana, protože prostě jako vzhledem k tomu, že někdo aktivní politik celostátně, tak jako asi musí očekávat, že bude centrem nějaký kritiky prostě a sarkazmu nebo ironie. Jo. Prostě
mě píšou lidi dennodenně mnohem horší věci a nějak mě to jako nevytáčí, prostě pošlu je někam, když mě to teda vadí víc, jo? A tím to jako tak nějak hasne. A tady opravdu teda to bylo, ona ještě teda rasisticky urazila moje followery a to bylo ale v pořádku, že prostě pak napsala, že jsou všichni opice. A pak ještě teda podle mě lhala v tom, že říkala, že jí chodí nějaký výhrušky, a když jsme teda po ní chtěli, aby nějakou ukázala, tak teda tak jako najednou bylo ticho po pěšině. Takže prostě začala jako ze sebe dělat oběť kyberšikany a obětí kyberšikany jsem se nakonec stal ve skutečnosti já, protože za naprosto absurdní komentář prostě jsem já byl nakonec ten, kdo měl nějaký postih. Ale ty jsi bílý heterosexuální muž, takže. No. Tak ještě mě prosí o slovo pan Fištejn. Dobrý den, jestli jsem slyšet. Ano, děkuji. Tak za prvé díky za pozvání a díky za iniciativu, kterou pokladám za Don Tichonskou a skvělou. A když se v prostředí ruských disidentů, když se popíjelo, tak připítek zněl, přijdejme na úspěch naší beznadějné věci. Tak doufám, že i tentokrát ta věc nebude stejně beznadějná. Ale mám pár takových poznámek. Za prvé, jestli by nebylo rozumné, racionální rozdělit celý masiv různých našich připomínek a příkladů cenzury na cílené cílové skupiny. Něco pro strany, něco pro vládu, něco pro Českou televizi. Uvedu jeden příznačný, zajímavý příklad. A doslova včera skupina novinářů z Associated Press měla poprvé možnost navštívit dětské záchytné tábory na hranicích, na jižní hranici Spojených států. Určitě to víte. Ale možná nedáváte do souvislosti, proč najednou ta skupina dostala takovou možnost, protože předevčírem, předvečer Associated Press rozšířila memo, čili takovou instrukci pro své autory, nepoužívat, žádající, důrazně žádající je nepoužívat pojem krize v souvislosti se situací na jižní hranici a používat raději popisné možnosti typu dočasné obtíže, dočasné těžkosti ve věci zvládnutí, skvělého zvládnutí migračního přísunu a tak dále. Čili za to, že odmítli slovo krize, dostali možnost se tam podívat. Je to takový půvabný příklad, ale naši sténání a vzlíky ohledně cenzury obecně, myslím si, že naraží na určitou limitaci. A to je skutečnost, že hlavním kritériem, kvalifikačním kritériem vůbec všech jevů a pojmů spojených s těmito jevy dnes je změna znamení. Teď jste nám vypad. U změny znaménka. Právě proto, že vypad, tak nás neuslyší. Jo. Cenzura. Možná by bylo dobrý vypnout kameru. Jo, jedině, no. Pane Fištejne, jestli nás slyšíte, zkuste se vypnout možná kameru. Asi neslyší. Trošku to připomíná časy duchovský sánci, že? Kdyby možná zatím prostor Petru Kupskému a pak můžeme zase navázat s panem Fištejnem. Tak jestli můžu, já bych měl dva dotazy. Dobrý den všem. První otázka je, jestli ten koncept svobody slova nebo necenzurování je z vašeho pohledu absolutní, nebo jestli tam vidíte nějakou mez, která by se překračovat neměla. Typicky se v téhle souvislosti uvádí třeba otevřená výzva k násilí nebo něco na ten způsob. Takže zajímala by mě vaše pozice v určitéhle otázce. A jestli můžu rovnou položit druhou. Celá tahle záležitost, o které si tady povídáme v tuhle chvíli, nejenom v Česku, ale asi všude po světě, trápí poměrně málo lidí, takovou tu elitní politickou třídu, řekněme. Ať už
z toho hlediska, že chtějí cenzurovat, anebo z toho hlediska, že se staví proti. Dá se podle vašeho názoru zájem o tu otázku nějak rozšířit na širokou veřejnost? Vlasta Veselý říkal, že z toho chcete udělat téma voleb. Aby to fungovalo jako téma voleb, tak tohle je podle mě nutná podmínka. Jak to chcete udělat? Díky. První bych si možná rád adoptoval já. To je totiž taková otázka hodně teoretická a tím pádem pro muže klávesnice jako stvořena. Je patrné, že žádní dva lidi nebudou mít stejnou a identickou představu o tom, co je to svoboda slova. A stát, jako já se poměrně dost v tomto pohledu inspiruju legislativou ve Spojených státech amerických, kde v současné době je ten standard, kterému se říká imminent lawless action, čili musí to, aby to bylo trestné, tak to musí být jako bezprostřední výzva k ilegálnímu činu, který jiní lidi můžou spáchat, ale jsem si vědom toho, že asi ne každý se s tím stotožní. A každopádně si myslím, že minimálně lze aspoň pokračovat určitým směrem. Jo? Když vezmu, dejme tomu, v současné době lze dostat tresty na tvrdo, třeba za vězení, za nějaké výroky na sítích. Kdyby se podařilo aspoň posunout to, že to nemůže být nic víc než podmínka, tak by to pořád už byl krok docela dobrým směrem, se kterým by se asi dokázalo stotožnit řada lidí. Jo, proto je ta představa za to, že teda být za sebe hnusnější výrok opravdu bručíte za mřížem, a to si myslím, že je spoustě lidí instinktivně odporné. A druhá věc je, ona do toho samozřejmě zasahuje technika. Jedna věc je, jestli má člověk, řekněme, právo na svobodu slova, druhá věc je, jestli má, do jaké míry má právo na anonymitu, třetí, do jaké míry té své svobodě třeba může v uvozovkách pomáhat nějakými technickými prostředky. Jo, můžeme si klást otázku třeba, jestli mají svobodu slova roboti, které jste si naprogramoval. To já si myslím, že už asi pravda není, protože oni by jinak zahltili jako celý internet, jelikož dokážou psát 10x víc než jako běžný člověk nebo 100x. Ale toto jsou všechno věci, které se musí řešit za běhu. Myslím si, že pro naše účely by bylo jako nejlepší přiblížit se k tomu standardu, který vzešel z toho rozsudku Brandenburg versus Ohio, že teda trestná je imminent lawless action, jo, výzva. Toto je něco, s čím si myslím, že by se stotožnila valná většina lidí, protože valná většina lidí toto ani v kritice jako nejtvrdší vládních opatření či soukromých šílenství toto neudělá. A zároveň je to dostatečně široké na to, aby to pokrylo i, řekněme, značně kontroverzní ideje. Tolik teda asi můj názor. Mým ideálem by bylo směřovat zhruba k tomuto, nemusíme se toho dožít, ale každý krok dobrý. Jestli můžu já... Tak mluvte někdo další, já teda teďka tady mám... Držíme pořadí, jo? Krátká reakce spíš praktického rázu. To, co říkal Marian, samozřejmě s tím plně souhlasím, ale pokud teda Petr chtěl nějakou takovou praktickou odpověď, rychle realizovatelnou, tak prostě pro nás ta hranice je zákon. Jo. Prostě to, že máme nějaké svoje ideály, jak by se to mělo dělat, to je pravda, ty naše asi jsou mít tu svobodu slova co nejširší, tak ta hranice je zákon. A co je prostě legální v non-online světě, tak by mělo být prostě legální v online světě. Takže přímý výzvy k násilí, že dětské pornografie a tak dále, prostě ty jsou out, ale takové ty řeči okolo harmful contentu, to nás jako nesmírně irituje a to by podle mě nemělo v naší legislativě co dělat a neměl by Facebook a podobné platformy toto brát jako nějakou bernou minci. Jo, to je rychlá reakce na tu první otázku. Já souhlasím. Já jsem jako někde na hraně mezi Mariánem, který je pro úplně takový ten spíš absolutní pojem svobody slova, mně vlastně vyhovuje, jak to tady je teďka. Když teda, když teda zapomenu na dodanou teďka předskutečnou nenávist, což je přesně jako v intencích toho harmful contentu, jakože sice to není trestný čin, ale mohl by být a tím pádem vám budeme dělat problémy. Jo? Tak jako ať si každý říká, co chce, pokud jako teda to není za A. Když o mě někdo bude lhát a bude mě jako pomlouvat, tak ho zažalovat můžu, takže tady prostě není vůbec potřeba podle mě nic měnit.
možná teda spíš postoj soudu k tomu, co je to pomluva, protože to je zase druhá věc, že vlastně u nás je velmi těžký se domoct nějakého práva, co jsem taky řešil. Pomlouvala mě na vysoké škole profesorka naprosto lživě, prostě 100% informací, které mě říkala, byly lži. A přesto mi právník dobrý řekl, že vlastně nemám naprosto žádnou šanci, jako aby jako se mi u soudu nad ní vyhrál cokoliv. Jo? Jenom prostě, že vlastně to řekla tak, že vlastně to ještě nebylo tak hustý. Ale prostě přitom jako to, co ona říkala, mě samozřejmě mohlo zařídit, že mě vyhodí z práce třeba. Jo? Takže a rozhodně to poškodilo třeba prodeje mohlo a tak. Jo? Prostě to, takže jako to, že tady se nelze práva domoct, je jeden problém, ale jinak ty zákony sami osobně přijou celku v pohodě. A co se týče té druhé věci, že jestli to je nebo není téma, já mám jako pocit, že to téma je mezi pro normálního člověka, protože ten protože se začíná dotýkat i obyčejných lidí ve smyslu, jako že dáte na Facebooku inzerát, jako prodám rifle, a protože Facebook má jako negativní postoj ke zbraním a jeho algoritmy vyhodnocují slovo rifle jako puška, tak vám smažou prostě inzerát na džíny. Zbraňová komunita, ve které já jsem teda jako taky majitel zbrojního průkazu, tak ta, a nějakých těch zelenomozkových sportů, tak prostě to je úplně vyřízená, protože veškerý prostě bazary, diskuze a podobně jsou neustále mazaný, takže prostě jako bavit se ve skupině vlastníků brokovnic myslivecký o tom, že prodáte brokovnici nebo že si ji vylepšíte nebo něco, je prostě značně jako riziková činnost. Takže tam máte několik set tisíc lidí, kteří jako osobně pocitují denodenně, že nemůžou se svobodně bavit o svém koníčku, který je zcela legální a nikomu jako neplánují ublížit. Jako. A těch věcí jako povícero, kdy se to jako opravdu dotýká osobního života spousty lidí, včetně toho, že jako mně se už mnohokrát stalo, a to si teda neposílám nějaký nechutnosti se známýma, že prostě mi třeba Facebook maže zprávy, že mi někdo něco pošle a nepřijde mi to. Protože prostě to nějaký algoritmus vyfotí, vyhodnotí jako pornografii, násilí, něco. Napíše to prostě nějaký klíčový slovo, nebo pošle to nějaký soubor, který vypadá, že tam je nahatá ženská nebo něco. A prostě vám to nedojde. A ten člověk si myslí, že se s ním nebavíte a ve skutečnosti vás cenzuroval Facebook. A to si myslím, že jako většina lidí jako zažívá, vadí jim to. A že teda, já si spíš myslím, že to není téma pro novináře. Že prostě jako současná politická reprezentace i média jsou jako dost jako progresivně liberálně zaměřený a pro ně jako já se s tím, že to není problém, setkávám jenom v takových těch pražských vzdělaných kruzích. Přijde mi, že všem ostatním to vadí a že prostě vzdělanější lidi to mají tendenci jako popírat, že to není tak hrozný, protože prostě jim jako vyhovuje, že některé věci, které nechtějí poslouchat, nemusí poslouchat, protože ty sociální sítě za ně mažou. A přijde mi, že jako ta hysterie s tím, že vlastně dezinformace, fake news a blá, za se tím skvěle živí spousta lidí. Mě úplně fascinuje, když podívám na podcasty třeba Petra Ludvika, tak tam jako každý druhý host je bojovník s dezinformacema a fake news, a který se tím zabývá 20 let, což mě přijde úplně neuvěřitelný, protože mě přijde, že tahle ta věc se vyloupla prostě 2 roky zpátky, tak mě přijde jako fascinující, kolik tady najednou máme odborníků, kteří se problematikou dezinformace a fake news zabývají 20 let. A jako a obden je vidím v televizi a neustále říká, jak je to hrozný problém. Za mě to žádný problém není. Podle mě dost jako vliv těch dezinformací je vlastně jako marginální. A pokud, tak ty dezinformace teda musí šířit jako i dnes a, nebo někdo. A to se jako občas děje, že ty mainstreamové média šířejí naprostý bludy nebo záměrně. Teďka teda rozhovor s novinářem a možná není tohle to, když říkám, úplně taktický ode mě, ale prostě děje se, že prostě novináři dělají clickbaitový články. Zase geniální příklad je ten COVID, jo, kde vidíme, že prostě se teďka třeba informace, že umírá čím dál tím více mladých, a následně teda na iRozhlasu se jako se ptali nějakého primáře, jestli je to pravda. On říkal, no já jsem si to taky myslel, protože jsem najednou tady měl pár mladých na oddělení. A pak jsem si to spočítal, zjistil jsem, že ne, že to je jenom jako optický klam, protože těch lidí je tady víc a s tím teda vzrostl i to množství těch mladých, ale v poměru je to úplně stejné, jako to bylo na jaře. Ale my tady v novinách máme teďka prostě novináři tady vlastně strašejí lidi, že jako čím dál tím víc prostě třicátníků umírá na COVID. Umřelo jich 6. Jako za celou dobu epidemie z 26 tisíc, jo? Ale přitom v novinách se neustále říká, že je to čím dál tím víc. Takže
Já si myslím, že jako vliv Aeronetu je zcela marginální. A pokud nějaký vliv má, tak prostě proto, že ty lidi k němu utíkají pro informace, které se nedozvědí z mainstreamu. To si myslím, že je ten problém. Že prostě když mainstream o něčem nepíše, tak lidi odcházejí na Aeronet. A to je problém právě té cenzury. Kdyby nebyla a ten mainstream o těch věcech psal otevřeně a pravdivě, nebo objektivně, tak prostě ty lidi nemají důvod utíkat na nějaký obskurní zdroje informací, které jsou jako nedůvěryhodné. A stejně si myslím, že když se člověk podívá na čtenost těch médií, který se tady dneska používá jako největší prostě strašák, tak zjistí, že mají prostě procento prostě z dosahu mainstreamových médií. Že prostě ta idea, že by jako web, který má 100 000 čtenářů měsíčně, nebo 50 000, jako měl nějaký zásadní vliv na jako dění ve společnosti, když prostě tady máme několik jako serverů, který mají jako 8 milionů měsíčně, jo, a tam všichni chodí a všichni tam odsaď získají ty informace. A že ten jeden pidi web jako to dokáže jako otočit, to veřejné mínění, no tak to asi ty mainstreamové média dělají něco špatně. Jo? Prostě to přece nedává vůbec žádný smysl, jo? Že někde někdo zakřičí něco na ulici a všichni začnou jinak volit. Jo? Prostě to je podle mě nesmysl a je to podle mě jenom taková jako oblíbená teďka mantra a výmluva, jako jak si najít nějakého nepřítele, se kterým bojovat, a přitom to žádný vlastně reálný nepřítel jako není. Tomu bych ještě něco poznamenal. Petr jako vždycky klade otázky, které jsou velice zajímavé a vedou do jiných světů. Ten problém, máme unikátní problém a hodně daleko více to diskutuje v anglosaských médiích, že je poprvé asi v historii, kdy vrstva novinářská je jako poměrně silně procenzurní sama od sebe. Ne, že si je tam nasázel nějaký diktátor, ale to se prostě v té Americe neděje, ale samotná ta mladá generace, ať už je to New York Times, Washington Post a tak dál, tak jako zastává názory, že určité názory nemají mít platformu a rozsah toho, které ty určité názory jsou, tak je čím dál větší. Nejsem si do jaké míry to dorazí sem, vždycky tyhle věci dorážejí se zpožděním skrz jazykovou bariéru, může to trvat 15-20 let, ale zatím bych čekal, že to sem jednoho dne dorazí a že čas teda na preventivní akci. No a co to otázka to, jestli je to téma pro politiky. To je taky otázka toho, jestli ti politici teda reflektují spíš ty voliče nebo ty média. Těm, co reflektují voliče, těm se často říká populisti, ale vlastně je to součást demokracie. Ti politici, kteří budou hledět na ta média, tak to budou vnímat jako méně závažné, pokud je tady tato nálada. Naštěstí si myslím, že my máme zatím určitou dědičnou rezistenci po komunismu a že tady to nadšení jako deplatformovat nebude tak silné, protože až příliš mnoho lidí si pamatuje, že deplatformování byly jejich rodiče a prarodiče a to až do extrémní míry. Ale jako ten problém nepochybně existuje. V intelektuální vrstvě bude značný, on je takové přísloví, že člověk není bytost racionální, ale racionalizující, takže a zrovna intelektuál, když je vybaven adekvátním myšlenkovým aparátem, tak ho bohužel může použít sám proti sobě a oblbnout sám sebe. Na to upozorňoval třeba fyzik Feynman, myslím, že jeho slova jsou v tomhle směru věčná. Tak já už jenom krátkou reakci na Petra, Marian to myslím řekl velmi pěkně, ale zase to zkusím dát takové praktické roviny, kam možná mířil teda Petře tvůj dotaz, jako jak toho vlastně chceme dosáhnout, aby se to téma dostalo do širokých mas. My jsme fakt na začátku, v sobotu to byly 2 měsíce, kdy existuje naše společnost. Trvalo nám měsíc, než jsme dokázali získat různá potvrzení identity od Facebooku a než jsme ty kanály vlastně rebrandovali, takže naše inzerce třeba na sociálních sítích běží teprve pár dní a to vlastně bude jedna cesta, že, kterou půjdeme na tu širokou populaci. A pak je ta druhá cesta, kterou tady pánové, moji kolegové zmínili, to je ta cesta přes média. Jestli bude úspěšná tato cesta, to je pro nás opravdu velký otazník, protože sami vidíte, kolik vás tady dneska je. A myslím, že bylo pozvaných asi 30 z těch hlavních médií, která v Česku tvoří tu dominující část. Ale ten zájem opravdu tady té mediální elity je nesmírně malý a ten jejich narrativ, že vlastně cenzura je správná, že to je regulace obsahu, aby se vyloučil ten dezinformační a ten fake newsový, ten je u nás nesmírně silný.
Takže my musíme zkoušet ty cesty všechny a budeme také spoléhat na vás, kteří tady dneska jste, že nám pomůžete to téma, pokud to takhle cítíte, že to je velký problém, to vnést vašimi kanály do té širší populace. Napadá ještě někoho jakýkoliv dotaz, buď na kohokoliv z nás, anebo obecně? Tak jestli můžu, slyšíme se? Můžete určitě. No. Zdravím vás všechny. Já bych vám chtěl předem poděkovat za tu aktivitu, kterou děláte. Je to určitě spousta práce a myslím si, že bude trvat roky, než se opravdu ukáže důležitost toho, co děláte. Myslím si, že je dobře, že to děláte takhle brzo, že jste tu společnost založili a že jste tomu tu práci věnovali. Chtěl bych zaprvé okomentovat tu věc s tím zájmem novinářů. Já bych chtěl jenom vnést téma, který řeším poměrně dlouho, a to je, že ta demokratizace toho obsahu a to, že teď každý může mít vlastně svůj novinový server a podobně, tak vlastně tvoří konkurenci legacy médiím. Tím pádem bych komunikaci s novináři a moc bych si od ní nesliboval, protože podle mě je to něco, jako kdyby jsme šli za majiteli televizí a vysvětlovali jim, ať nám pomůžou mít svobodu na YouTube. Jo? Přece jenom každý tvůrce samostatný, svobodný je konkurencí a bere ty kliky a ty zdroje příjmu od těch provozovatelů těch hlavních mediálních domů. To znamená, není to pro ně přímo jako úplně klíč zájmu. V jejich světě, kdyby došlo k cenzuře všech jednotlivců a zůstaly jenom 4 hlavní mediální domy, tak by byli velmi spokojení. Takhle oni byli zvyklí, že mají monopol na informace. A druhá věc, kterou bych chtěl jenom říct, je to, že musíme, já budu mluvit jako společně, protože sice nejsem součástí, ale samozřejmě absolutně podporuji vaši činnost, musíme se zamyslet nad tím, jakým způsobem nezůstat jako banda pravicových bílejch mužů, se vší úctou Gabrielo, výjimka potvrzuje pravidlo, kteří asi tady tvoří nějaký společek, dosáhnou k maximálně ke 100 000 lidí a to je vlastně všechno. Jo? Vy jste udělali fantastickou věc, že jste šli rovnou za těma politikama a já jsem teda samozřejmě to taky probíral s politikama, ale osobně si myslím, že klíčem je zaměřit se maximálně na lidi a dokud na úplně obyčejný lidi, protože od nich ze spoda pak proplouvá ta poptávka po řešení někam výš. Proto by mě jenom zajímalo, jestli někoho z vás nepadá, nebo nechávám ostatním i k zamyšlení, jaký jsou způsoby, jak můžeme oslovit širokou veřejnost, aby chápali, že to není téma jenom tady zhrzenýho bratříčka, který o něco přišel a byl zabanovaný, ale je to téma pro úplně každýho, kdo vlastně funguje. A protože podle mě ty metody jsou, jo. Tady mám známýho, který na týden přišel o Gmail. To už není sranda. Přišel o to kvůli tomu, že mu blokli YouTube a oni mu skrz to zablokovali Gmail. Zablokování Gmailu prakticky připraví moji rodinu o přístup k financím na jídlo. A to už přestává sranda. A já si myslím totiž, že to téma, že se blokuje za názory na Facebooku, je teprve taková první vlaštovka toho reálného dopadu té cenzury a těch metod, který ty věci na ten život můžou mít. A proto bych já osobně se budu maximálně zaměřovat na ty další vrstvy, které přijdou. A to jsou mobilní telefony, telefonní čísla a e-mailové schránky. A tam už si myslím, že jdeme do opravdu reálných nebezpečných záležitostí. To je všechno, co jsem chtěl komentovat. Platby. Nám to ještě a další vrstva jsou jo, platby. Ano, to je prostě za, jako jenom, aby teda, kdo se v tom možná neorientuje, tak v Americe prostě když někoho jako takhle zrušejí, tak ho teda zrušejí jako důkladně, jo? Že prostě mu zrušejí účet na Uberu, zrušejí mu PayPal, zrušejí mu Patreon, zrušejí mu Mastercard. To se stalo prostě teďka třeba Alexi Jonesovi, že jo? To je známý konspirátor prostě a já nevím co, jako můžeme si o něm myslet každý, co chceme, ale prostě ten člověk jako rozhodně nebyl bez peněz a zůstal mu jeden bankovní účet, jako podle jeho vlastních slov a není prostě nikde, ten jako nemůže jezdit ani Uberem, jo, prostě ty korporace opravdu ho smazaly ze světa, jakože to je opravdu tragický. Já jenom ještě k tý, jako jestli to je nebo není téma, jo, já bych řekl, mě to samotného zajímalo, protože jsem prostě konzerva a přijde mi, že tady teda mediálně pro mě jsou asi jako
dvě média, které já můžu, mainstreamový, které já můžu sledovat a ne, nebejt u toho naštvaný, že jako nemluví úplně objektivně z mýho pohledu, tak jsem jako schválně začal na jaře dělat YouTube kanál, že teda jsem si tam začal šířit ty svoje konzervativní jako názory. A byl jsem přesvědčený o tom, že takových lidí jako tady já je hodně. A všichni mi říkali, že není, že Češi jsou v zásadě levičáci a že jim je všechno jedno a že prostě tady to médium není, protože by o něj nebyl zájem. Během roku mám 45 tisíc sledujících a moje videa mají průměrně přes 150 tisíc zhlédnutí. A jsou to tříhodinové monology. Takže na tříhodinový monolog se mi v průměru dívá 150 tisíc lidí. Bez reklamy, bez ničeho. Já jsem nějaká jako možná trošku jako populární osobnost, ale prostě na Facebooku mám 35 tisíc lidí, max. Z toho část mě sleduje kvůli hrám. Takže na tom YouTube se to, vidím z analytik, se to šíří prostě proto, že si to lidi sdílej a vidím si, kde si to sdílej. Vím, jaký na to má vliv třeba Parlamentní listy, žádnej. Když o mě napíšou Parlamentní listy, tak se na to koukne o 100 lidí nebo o 200 lidí víc. Ale prostě ten jejich jako dopad je marginální prostě na tu sledovanost. To je další důvod, proč si myslím, že jako prostě tyhle ty dezinformační weby nemají skoro žádný vliv. A prostě na ty moje videa se teda zhlédnutí není to samý jako sledující, ale kouká třeba 100 tisíc lidí. A dostane se to k ním jenom prostě jako spontánně nějakou jako word of mouth. A teď tady zrovna koukám, měl jsem videa. co? Vydrž, Bětko, ještě. Sera mě tady to. Teď tady koukám, že měl jsem, o cenzuře jsem udělal 3 videa. Koukám, že jedno mám demonetizovaný, protože je nevhodný pro inzerci, přičemž teda nemyslím si, že bych tam cokoliv jako kontroverzního šířil, kromě toho, že jsem říkal, že prostě kontroverzní lidé byli zablokováni. Takže už jenom zmínka o to, že jsem řekl, že dokonce jsem nevyslovoval třeba jméno Tommy Robbins zcela záměrně. Říkal jsem, že jeden člověk byl zablokován a dal jsem tam nějaký rozhovor, kde o něm mluví a nikde jsem neřekl jméno, protože vím, že za to se blokuje. Tak stejně vidím, že jsem teda demonetizovaný u toho videa. To video má 210 tisíc zhlédnutí za půl roku. Takže jako, já si jako nemyslím, že by to lidi nezajímalo. Jako, jestli se někdo je schopný koukat na prostě 2,5hodinový video o cenzuře, tak jako, a těch lidí je prostě 150 tisíc třeba, tak to jako není už tak jako úplně málo na to, že prostě já jsem pořád relativně neznámá osoba, nejsem rozhodně žádný Leoš Mareš. A co se týče jako nějaký hodnocení těch videí, tak mají 98% pozitivních reakcí. To je další věc, jo. Když jsme teďka rozjížděli, když jsme tu věc celou rozjížděli s tou cenzurou a tu petici, tak jsem byl různě chodil po novinách, po různých rozhovorech a opět sledovanost, veškerá sledovanost těch rozhovorů, kde jsem byl, možná je to částečně kouzlem mé osobnosti, nebo nevím, ale prostě byl jsem prostě na několika YouTube kanálech 650 tisíc zhlédnutí třeba. Dvouhodinový rozhovor se mnou, jehož primárním tématem bylo tohleto a prostě 650 tisíc zhlédnutí. Takže byl jsem u Krause v televizi opět, jo, prostě je to jeden z nejsledovanějších, oni to pak dávají na YouTube, někdo to tam dal nelegálně, že to prostě nahrál a dal to tam jako mimo ten Krausův kanál, pak to tam dal sám Kraus, dohromady to má prostě asi 1 000 000 zhlédnutí. Takže jako prostě, a bylo to jenom o cenzuře, jenom jsem tam mluvil o tom, že jsme dělali tu petici. Takže jako to není jako marginální téma. Marginální téma je to pro novináře a pro politiky. Pro lidi to marginální téma není prostě. Jestli prostě 1 000 000 lidí se koukne opakovaně na YouTube prostě na něco. Myslím, že ten zásah, který jsem udělal tady tímhletím, těmhle jenom svýma projevama, který pořád jsou z hlediska nějaký mediální masový kampaně, jsou jako směšný. Není to prostě udělal jsem pár rozhovorů a ty lidi se na ně sami od sebe koukali. Tak jako pokud i tohle dokázalo zasáhnout jako stovky tisíc lidí, já si myslím, že klidně 500 000 to jako určitě zasáhlo, nebo 1 000 000, tak to jako není jako marginální téma. Jenom prostě to téma ty média neberou, protože já jsem prostě přesvědčený, bohužel, že ty novináři spíš souhlasí s tím, že by se mělo cenzurovat a tím pádem tyhle ty hlasy, který se to snaží, a že opravdu je nebezpečný, když si každý bude říkat, co chce. A
To jako je velmi smutný, protože ono nakonec to dopadne i na ty novináře. Jako to se prostě stane. Jako, a už se to děje, že jo. V New York Times vyhazují teďka lidi jak na běžícím pásu a vyhazují zasloužilé pracovníky, kteří tam dělají desítky let a vlastně celou dobu šoupali botama přesně, jak se po nich chtělo. Jenom prostě udělali nějakou drobnou chybu. Teď vyhodili prostě člověka, kterýho sami týden předtím nominovali na Pulitzerovu cenu za reportování o covidu, protože někde před dvěma rokama něco řek a nějaký 18-letý studenti o něm řekli, že je rasista. A přičemž, jako, když to pak on uváděl do kontextu, tak to byla úplná absurdita, jo? Prostě to, co se mu stalo. Prostě. A takže jako ty čistky na západě prostě probíhají a ta revoluce opravdu začíná požírat vlastní děti. Jo? Že prostě, a nakonec v těch médiích zůstanou opravdu jako ty lidi, kteří mají jakýkoliv prořešek, budou vyhozený a prostě v těch médiích zůstanou taky ty opravdu jako extremisti v zásadě, až bych jako si troufnul tvrdit. No. Takže jako já si opravdu nemyslím, že to je marginální téma, že ho společnost nevnímá. Nevnímají ho ty elity. A teď prostě se můžeme dlouho bavit o tom, proč. Jako. Díky všem za příspěvky. Já ještě vidím, že František má zvednutou ruku. Františku, za chvilku ti dám slovo. Jenom tady ještě přečtu příspěvek do diskuze od Aleše z chatu, že se tady diskutuje, jak oslovit s tímto tématem širší veřejnost, ale že zatím se probírala cenzura hlavně na Facebooku, ale dle něj mladší ročníky jsou především na YouTube, TikToku, Instagramu, jestli registrujeme nějaké případy tam. Tam se k tomu vyjádřím v rychlosti, ještě než dám slovo Františkovi. Registrujem TikTok, teda se přiznám, že vůbec, a já teda TikTok nemám, nevím, kdo z vás, jo, ale co jsem jako koukala na ty příspěvky tam, tak tam snad podle mě žádná nějak extra cenzura neprobíhá, protože to je, no prostě je to taková mládežnická zábava, který tam dělají úplně cokoliv. Ale nevím, je dobrý určitě se na to taky zaměřit, protože je to dobrý typ, jak oslovit mladý. Co se ale Instagramu týče, tam těch případů je docela dost a už jich i docela dost registrujeme v tom našem sběru stížností a většinou jsou si hodně podobný. Instagram třeba, když to jako shrnu jednou, dvěma větama, tak zakazuje hodně zbraně a uniformy. Tam má opravdu asi ty roboty nastavený na to, že to nějakým způsobem vyhledává, protože i když tam třeba někdo dá, řekněme, fotku sám sebe v uniformě, protože je zrovna policajt, tak i třeba to jako jsou schopni zablokovat. A zase, protože Instagram patří Facebooku, že jo, tak zase tam je velice těžký odvolání se, respektive téměř nulový, a když už se někdo odvolává, tak mu není odpovězeno, třeba už někdy i přes rok tam máme takovýhle případy. Takže určitě my se ještě budeme věnovat těm případům do hloubky tak, že je budeme jednotlivě zveřejňovat. A to si myslím, že by vlastně mohlo oslovit tu širší veřejnost, protože v tom se už každý uvidí. A ty případy už, dá se říct, nepotkávají jenom kontroverznější osobnosti, jakou se třeba tady Dan může zdát, ale i ty slušnější, jako jsem třeba já, protože už to opravdu maže roboticky často právě něco pomalu, co jenom zbraň připomíná. A už to, že se v tom ten běžný člověk slídne, tak si myslím, že by mohlo mít určitě efekt. Samozřejmě otázkou, jak už jsme se tady bavili, jak to moc bude novináře zajímat, ale my ty případy jednotlivý budeme řešit do hloubky. Máme v plánu o tom i třeba do budoucna natáčet nějaký videa nebo dělat rozhovory s těma lidma, ale ze začátku, protože jsme přece jenom, myslím, že dnešku to jsou 2 měsíce, co fungujeme, tak ze začátku přece jenom bylo hodně takového toho provozního nastavování. A teď už dám slovo Františkovi. Já moc děkuji, slyšíme se? Ne, ještě jsem to netestoval. Děkuji za pozvání. Já jsem sice rovněž bílým heterosexuálním mužem, ale nepovažuji se za pravičáka, čímž možná tady trošku vybočuju z přítomných a přišlo mi, že vlastně tohle téma je nesmírně důležité napříč politickým spektrem a stálo by asi za to ho velmi důsledně odideologizovat, pokud chceme, nebo chcete, nechci se s vámi jako identifikovat, nemůžu za vás mluvit, ale pokud chcete oslovit skutečně širokou veřejnost, ať už širokou veřejnost ve smyslu tedy jako občanské společnosti anebo jako širokou veřejnost tam napříč skutečně Českou republikou, tak myslím, že stojí za to
dávat jasně najevo, že to je téma, které se týká nás všech a téma svobody slova je něco, které může zvláště v těch projevech, které jste tady popisovali, a já znám spoustu dalších z prostředí třeba španělské, portugalské mluvící, o kterým se zabývám, ale i z toho amerického, tak a jsem studoval v Británii, takže tam jsem se s tím taky setkával docela hodně v akademickém prostředí, tak mi přijde, že to je něco, co jako může potenciálně zasáhnout úplně všechny. A já když pak poslouchám některé ty jako už politicky laděné komentáře k tomu, tak samozřejmě to ve mně jako se to mi otevírá kudla v kapse a se velkou radostí bych se začal hádat o, já nevím, o Bidena nebo o někoho jiného. Nebo, ale myslím si, že vlastně tohle není vůbec důležitý a není to na tomto podstatný a bylo by dobrý přesně to, jak to říkal kolega Kechlibar, který to podle mě vystihl úplně nejlíp, bylo by dobrý to fakt jako držet na úrovni toho, že tohle je ohrožení pro každýho a jak říkal kolega Vávra, tak to začíná požírat i třeba ty, kteří s tím souhlasili z nějakých jako, nebo se k tomu propůjčili z nějakých, řekněme, etických důvodů nebo důvodů toho, že nechtějí, aby se, nevím, na sociální síti šířila nenávist, výhrušky smrti a tak podobně, s čím jsme se, možná jste se s tím taky setkali, já vím o spoustě lidí, kteří se skutečně setkali s tím, že jim jako přicházely ostrý výhrušky smrti s násilněním a tak podobně, tak to je taky jako jiná realita sociální sítí, takže to, co možná začalo jako relativně nevinná, nebo možná až jako, bychom mohli říct, důležitá nebo etická záležitost, tak se pak proměnila do něčeho takového, pak ta cancel culture, já nevím, v univerzitním prostředí a tak dále, to je samozřejmě zase jako jiná otázka, ale teď se to všechno trošku propojuje. Myslím si, že to, jak jste tady hovořili o potřebě tlačit na nějakou lokální legislativu, která by to od těch digitálních gigantů vyžadovala nebo by jim nastavovala prostě konečně nějaký zapravidla, nějaký rámec toho jejich působení, tak myslím si, že je nesmírně důležitý. Ale dával bych tam před to ještě to, abychom pak zbytečně z té diskuze jako nevylučovali třeba nějakou část lidí z politického spektra, tak pro mě jinak já jako respektuju všechny vaše názory, baví mě to poslouchat vždycky. Jsem jako rád poslouchal, co říkají jako pravičáci, ale přijde mi, že jako důležitý kultivovat tu diskuzi, brát v potaz to, že mají v diskuzi, ve správné diskuzi mají zaznít prostě všechny názory a všechny, zvlášť jako všechny informované názory a všechny. Takže to je možná další součást tady toho, když jsme se tu trošku dotkli nějakého společenského tlaku na určitý názor, který je z té veřejné diskuze vylučovaný a priori, že se řekne, tenhle názor prostě nesmí zaznít. A to je, myslím, že je důležitý kultivovat to a trošku i učit vlastně i ty novináře, i tu jakoby v úvozovkách mediální elitu, když já ji samozřejmě za elitu nepovažuji, tomu, že každý názor, zvlášť názor, který se opírá o nějaké informace, je relevantně, má právo zaznít prostě ve veřejné diskuzi, nemá právo být utlačovaný bez ohledu na to, co si o něm myslíme. Což ode mě zatím vše. Tak kdo vlastně? Na tento komentář, pane Kalendo, myslím, že je fakt důležitý. Takže já si krátká reakce. Určitě jsme si vědomi toho, že toto je třeba udržet. My jsme od začátku vlastně i vyhlašovali, že se o tom chceme bavit s každým. Jo? Levice, pravice, konzervy, liberálové. Jsme i strašně rádi, že v těch signatářích mezi těmi 50 zhruba znanějšími osobnostmi, tam právě máme takovou směsku, a tam teda jsou lidi z různých stran toho spektra. Často zmiňujeme takový bizarní příklad, tam ty lidi jsou podle abecedy a vedle sebe tam krásně jsou signatáři paní senátorka Němcová a pan Jiří Ovčáček, to je kouzelná kombinace, tak to nás těší třeba tohle a chceme to fakt udržet i dál. Takže budou-li nějaké veřejné debaty, budeme se vždycky snažit tam mít zastoupený i ty různé strany toho politického spektra. A spíš to dělení než na levici, pravici, tady bych viděl v tom, že nám záleží na tom bavit se s politiky a stranami, které to opravdu chtějí řešit tady, na národní úrovni. Jo? Žijeme v České republice a čeští občané by se měli rozhodnout o tom, jak
jaká pravidla pro svobodu projevu tady platí. Jo? Pokud někdo ale říká, my to třeba tady nechceme, jo, ať o tom rozhodne třeba Evropský parlament, tak si tento názor my určitě pomůžeme medializovat, aby teda se občané o tom dozvěděli, že takový postoj nějaká strana může mít, ale to určitě není přístup, který by nám byl víc. Já bych to měl taky pár slov, když padlo moje jméno. Myslím si, že nastává něco jako realignace politiky, která se nastává, dejme tomu, třikrát za století. Protože jestliže někdy před 15 lety se řešila míra zdanění OSVČ jako, nebo poplatky u lékaře, to vypadá dneska fakt jako minulé století. Jo, jako problémy srovnatelné s tím, jestli... A přitom tady jsou banální problémy, ale ten problém teda té osobní svobody, ten strašlivě akceleroval a teď je vidět, že všude jsou lidi, kteří, dejme tomu, jsou ochotní teda nechat mluvit ostatní. A já si myslím, že k tomu patří i určitá schopnost akceptovat, že jsem omylný člověk a že teda ta druhá strana, která mě říká něco nepříjemného, může mít pravdu. A že to nemusí říkat teda stylem, dovolil bych si opravit svého ctihodného pana kolegu, ale že vám píše, jsi debil. Jo, ale ta podstata toho sdělení, i když v šeredném hávu, může být ve skutečnosti docela relevantní. No a potom ti lidi, kteří to prostě chtějí tu druhou stranu zašlápnout. No. Ať už proto, že mají autoritářské sklony, nebo třeba proto, že chtějí mít hezčí obraz světa, než on ve skutečnosti je. No. Je docela jednoduché třeba potlačit jako hlásání náboženského extremismu v médiích, ale on vám bude pak kvést v nějakých pokoutních jako, komunitách a stejně z toho budete mít ty výbuchy. Jo, možná je lepší o těch lidech vědět, co jsou záč teda, jo, když už teda chtějí páchat takovéhle věci. A tohle to si myslím, že si bude muset víceméně vyřešit jako každá strana uvnitř sebe samotné. Samozřejmě i s přihlédnutím k tomu, že musíme počítat s tím, že i jako naši systémoví protivníci typu Číny se budou snažit nějak vlámat do toho prostoru a zase se vám okamžitě rozštěpí názory na smažeme je, jo, a tím se jich zbavíme, versus jako musíme mít nějakou myšlenkovou rezistenci, podobně jako si člověk zvyká na bakterie kolující po světě a aby jako nemusel žít ve sterilním prostoru, jo, celoživotně. No, tohleto si bude muset vyříkat asi každá strana uvnitř sebe sama a budou z toho vznikat nepravděpodobné koalice. Já sám pozoruju, že čtu tam Franka Firediho a Freddy de Béra a to jsou lidi jako jednoznačně levicoví a v míře přerozdělování a tak bychom se s nima nezhodli, ale jsou to lidi ochotní přemýšlet, uznat chybu a už jenom to je hrozně osvěžující.